Počítače změnili náš svět. Naše sítě jsou v neustálém bojovém stavu. Největší překážkou pro nás je to, že lidé nevěří, že může dojít k útoku. Ale udělali ho i zranitelnější. Na rozdíl od konvenčních zbraní se u kyberzbraní nedá dohledat původ. Nevíte, kdo to udělá? Kybernetické zbraně ohrožují lidstvo víc, než si dokážeme představit. Jaká jsou pravidla kybernetické války? Zbraně hromadného rušení. V sobotu ve 20 hodin na CS History.